daleko z Mladé Vožice a tady tahle věž, tenhle Bergfried, jak oni říkají, tak to je věž hradu Schellenberg, který patřil rodu Buzicům. A tenhle ten hrad Schellenberg potom ještě má také směrem dolů takový zbytky paláců. Tak podíváme se, jak vypadají ty zbytky paláců. Tady je erbovní znamení pánu ze Schellenberga a tady jsem na nejvyšším části, tady nad hradem Schellenberg. Čeče, tady je hezký. Jsou zbytky zdiva a tadyhle dole se potom vám ukážu, je zbytek klemby, jako by to byl vstup do nějaký síně. Tadyhle dole. No a tady jsou, jak jsem říkal, tak tady dole jsou takový klenutý vrata pod takovouhle zdí, takováhle klenutá komora. Tak a teď se půjdeme podívat tady do těch hradních komnat, do těch hradních paláců, co tam zbylo po pánům z Buzic na hradě Schellenberg. Tak teď jsme tady v těch místnostech, tady chodíme kolem těch místností, tady můžeme nahlídnout do jedné z těch komnat hradu Schellenberg. No a teď beru celý tady to hradní nádvoří, vlastně celý to hradní nádvoří hradu Schellenberg u Mladé Vožice. Nad takovejhlema lesama, hlubokejma, tady vidíte základový zdivo hradu Schellenberg ze zadní části. Tak tady, tohle to je teda závěrečný celkový pohled, nádherný. Na hrad Schellenberg, který se nám moc líbil, je březen, ale strašná zima.